Plymutka patří ke středně těžkým plemenům hrabavé drůbeže. Hodí se jak k produkci vajec, tak k získávání velmi dobrého masa. Chov usnadňuje otužilost plymutek, jejich téměř absolutní nelétavost i mimořádná schopnost hledání potravy. Jinými slovy, plymutka snese i drsnější klima, její pohyb usměrní i velmi nízký plot a dostatečný výběh s možností pastvy nahradí značný objem krmiva. Chovatelskou hodnotu pak umocňuje pestrá paleta barevných rázů, jež je výsledkem mnohaleté kvalitní šlechtitelské práce především evropských chovatelů, a to včetně českých. No, bylo to v roce 1950, kdy jsem nastoupil v líhňařském podniku v Hradci Králové, u Hradce Králové, a tam působil legenda tehdejší Václav Žoha. Potřeboval tenkrát nutně nějakého dobrého chovatele, aby choval černé plymutky. No tak tam jsme začínali, našli jsme takový chov a zvelebovali jsme to ještě za spoluúčasti německých chovatelů a tím jsme získávali cizí krev a samozřejmě nastaly funkce, pak jsme se stali taky posuzovateli drůbeže, pořádali se výstavy Hradci Králové, speciální výstavy, speciální v Žírči. No a tím jsme se seznámili a rozmnožili jsme to po celé republice. Zaměřili jsme se, protože bylo potřeba rozmnožovat tyto chovy a bylo potřeba je vylíhnout. Nebyly jiné možnosti, tak se založily dvě líhně. Jedna u mne a jedna u přítele Krejcara Suché. To už potom bylo jednodušší všecko a tím jsme docílili a prostě jsme to naši chovatelskou veřejnost plymutkářskou domnívám se docílili až do dnešních dob. Odcházíme už jaksi do důchodu, jsme důchodci, myslím chovatelští důchodci. No a máme dobré nástupce, můžeme klidu odpočívat a těšit se, že to plymutkářství pojede rovnou dál. Ano, klub chovatelů plymutek v České republice má na co a hlavně na koho navazovat. Jména Žoha, Mašek, Svoboda, Hasilík, Krejcar, inženýr Bartes a řada dalších poponesla pomyslnou plymutkářskou štafetu o pořádný kus dopředu. Současná generace chovatelů by tohle tempo ráda udržela a tak věnuje značnou pozornost i základní složce kvalitního chovatelství, plemenářské a šlechtitelské práci. Jde o nesmírně náročnou činnost plnou nečekaných událostí i dílčích nezdarů. Trvá to dlouho, než například vznikne čistý barevný ráz, z nějž už, jako v tomto případě, nevykukují rušivé znaky výchozích plemen použitých při šlechtění, zejména brahmánek nebo viandotek. Když se ale chovateli v úzké spolupráci s matkou přírodou dílo podaří, přichází nejen nepopsatelná radost, ale třeba i z brusu nový barevný ráz k těm dnešním.